tabulce vidíte, že tam je i přehled toho, kdo tam dorazil a ty fabriky tam nahlašovali, kolik lidí se zúčastnilo a jsou tam počty těch zúčastněných. Na Gimplu asi, jo, na Gimplu. A on teď shodou okolností, že tady jsme ve vernisáži stáli ještě s Romanem Cinkotem a Roman říkal, že bude další výstava 89. v Národě. Že se to temolbou obvezlo, tak jsem hned dojel na Račický vrch, kde tenkrát bývala skládka. Měří se nás samozřejmě. Tam se vozilo všechno, že jo, a tenkrát asi nebylo ještě tolik škodlivý na tolik těch plastů. Já si to nemyslela a tímto způsobem teda to potom jako vyzdívá si, myslím, dobře uskutečnili a i katalog prostě všechno, takže já jsem jenom udělal ty fotky. Tohle už netřeba komentovat asi Václava Havla u zástavu, já teda říkám, že mu tam chutnalo zvláště zelí, který si přidali.